Mikrofon. Jsem zpátky, já jsem černý. Covidové prsty mohou být prvním a jediným příznakem nemoci koronaviru. Cože, covidové co? Prsty. Prsty? Ano. To je nějaká levnější náhražka za rybí prsty, nebo co? Asi. Jako, kromě, to... kromě obvyklých příznaků nákazy koronavirem, jakým jsou teploty, suchý kašel a dušnost, můžou být další známkou onemocnění takzvané covidové prsty. Podle lékařů Vinohradské nemocnice je to vyrážka, která se objevuje zvláště u dětí a mladistvých pacientů jako první příznak onemocnění. Jako nepopisují tam třeba aspoň, jak to vypadá, když už o tom je článek. Máš prostě červený prsty. Oh. Mám červený prsty konstantně. No ale teď si vem, vole, když jsi třeba malíř. A den předtím si maloval červeně pokoj. To jsi v prdeli. Představ si, že nemáš prsty. No, nebo že nemáš prsty, ty vole. Ale má pointu. Ale má pointu, přesně tak. Kde je? Ruky strašně to, jak jsou... Tady v tom, jo. To je malá místnosti, no. Mm-hmm. To je strašně velký. Happy planky, jo? Mhm. Strašně low. Je viděl? Wait, what? Kde? Druhý side tam, jako kdyby. Pušuje? U mě, na mé mrtvole. Já tam lapingu přímo. Nice. Smoked light, white. Hi, how are you? Kurva, je u automatu. Vzadu byl za automatu. Nebo u auta. Ne. Na levo. Do piči! Tak tohle bylo také načasování. Ale já jsem si to myslel, že mi půjde ze zadu. Sorry! Sorry, já jsem se tě lekl, jak svině. Mám druhý safe. Nemám, je tam... Dobrý. Ale jeden safe jsem získal. Jo, a nejlepší, já se tam s ním přestřelu a dojdeš ty a začneš střílet po mně, vole. Mě vzal bandit. Můj bandit nyní. Já chci, víš co, mezi ty mafiány trochu vnést toho motorkářství, tak... Jo, jo. A ty do nich vle... chceš vnést trochu nacismu, či by mě? Pojď, bratře, vneseme to do nich spolu. Trochu Luftwaffe. Jo, já ještě ho s holou hlavou, že jo? A jdem do nich. Jsem černej a nebezpečnej. Jdem do nich, bratře, pojď. Do černých. To nesmíš říkat nahlas, to se na YouTube nedělá. Negr. O! Já mám gučko. Který mě neubral ani jeden život. Jo, tak to fakt nemám tucha, jak se ti povedl Friendly Fire. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Oh, můj bože! Tady na pingu. Tak nějak proletěl celou mapu a spadl na zem. Oh, můj bože. Marceli. Já jsem zapalil trezor. Yeah! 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 Sorry za ty kill steely. Sorry. Já jsem ti... Běž do prdě. Chyba na OP, no. Takže se ho tak dva týdny snažím přemluvit, aby jsme šli hrát Remnant. A vždycky to zapnem tak na hodinu. A on pak, já jdu spát, já mám zítra práci, mě se nechce, já jdu s Marcelou hrát tohle, já jdu s Marcelou hrát tamhle z toho. Ale Marcela říkala, a fakt už je jako tak, takový potom fař, i když vlastně s ní nechodí, až mě to bolí. Takže Ziggyho PP je hard, ale Marceli BV není vet. Ano. Výborně. To byl nejlepší, nejlíp popsaný vztah, ty vole, který jsem v životě slyšel. Jakože Ziggyho PP je hard a Marceli BV není vet? Prostě. Jsem expert na tyhle snahy, víš, takže já to vím, jak to popsat. Kurva! Marcel je expert na snahy. Proto dva roky je single a nikdo ho nechce, nikdo ho nemá rád. Moje přítelkyně mi ukazovala, co napsala své spolužačce na stěnu. O můj bože. Byla opitá. Napsala jí tam do srdíčka Hitler. Výborně. Dále, co jí tam ještě napsala? Boomer, I love nachos. A také věci. Ale jinak je v pohodě. Jo, vidím. Tak už mohl být úplně v pohodě mrtvý. Já jsem play to me. Super, Don't play to me. Tak jo. Why not? Don't play to me, okay.